Zdravím z lesa, přátelé a kamarádi. Dneska na práci suché borovice v Lisnáčích, takže to bude možná zábava. Přijede Petr s traktorem, tak snad to všechno půjde jako po másle. Hej, krásná. Kolik má na pařezu? 55? No, bez kůry a trámky. Jdeme na ní. Chápejte, jde přes takovou škarpu tady. To je prostě drak. Borovici lupé. Pořádní praská. Ona si možná stačí trochu drbnout a půjde dolů. Tak ale co tady předvádí? Škarpa jako kráva. No to nevypadá, ale je to pěkně hluboký. Hezký. Úplně lehce, úplně lehce. To je mazec. Tak jdeme na ní. O, stačilo málo. Pěkná je. Ta bude mít kubík a půl. Možná dva, jen to fikne. Krásná práce. Kdyby někdo uvažoval o husklarnáckém kanestru, tak to zvažte. Že ten automatický uzávěr není úplně automatický. Musí ho člověk aktivně domačknout, jinak si polejete benzínem celou pilu, protože zůstává viset. Nedá se s tím nic dělat. Prostě ty plasty nesedí. Olejovej funguje, ten se maže tím olejem. Ale tenhle ten šedivej na benzín, ten prostě nefunguje. Já volej stejně nalívám klasicky, tak možná ten olejovej šoupnu na benál. No to nebude vadit. Měl jsem dřív od Husqvarny ten první model. Ještě ho někde mám. Tak ten funguje bez problémů a tady ta inovace a zlobí. A nejsem asi sám, kdo si na to stěžuje. Tak máme nalito a můžeme pokračovat na další kus. Tak další krasavice. Tadle je o něco
menší, ne o moc, ale o trochu, jo. Přemýšlím, kam ji dáme. Není tady moc prostor. Asi ji opřem a tady prostě v těch listnáčích je další borovice suchá. Tady to je bída. No, to se asi pověsí, uvidíme. A když teď to Peťa stáhne. Tak jdeme na ní. Šáhneme pilou. Nechce se. A už to prý. Lepšího úhlu teďko. Co se děje? Jo. Už si jumpla. A už se veze. Krásně. Perfektně to padlo mezi stromy a perfektně do směru. Tak to se povedlo tohle. To je nádhera. Přesně na vytažení. Yeah.
Jenom pro představu, tak tohle to je větev, odvětvená ze zhora z koruny. To má průměr tak 18. Jsou tam pěkný, taková klasická borovice nahoře s obrovskýma větvema. Suchá, ale kmen krásný. Tak ahoj, já vás zdravím. Teďko z odpoledne, už tady trošku přitopili, už to není ono. Takže já tady z těch špiček a zbytků vyrobím trošku paliva a zbytek si nechám na zítra. Zítra bude odvoz kulatiny, tak z toho udělám pak taky nějaký kousíček, nějakého videa. Mrkneme se, co mi tady zbývá teďko. Tak, mám tady parádní dvě kulatiny dlouhý. Budu to řezat potom na 3,20, takový sortiment na stavbu zahradního domku. 15 na 15 z toho budou a 7 na 15. Takový krásný trámky z toho vypadnou. Jeden je 15,28 a druhý 15,32. Takový krásný suchý borovice. Ono se to ani moc nekroutí, když se to řízne. A prostě se to ještě zdělá. Místo, aby to skončilo někde v kotli nebo v kamnech, tak to ještě bude sloužit dlouhý roky. Tak se na to těším. Tohle mám tady nahoře, teď pojedu kousek níž, tam mám ještě jednu. Zdělám palivo a frčím, protože fakt přitopily. Pere tu sluníčko a už to není ono. Tady jsem to malinko vyzdravil, tu jednu patu. Sundal jsem z toho metrovku a už je to dobrý. Takže tady mám ještě jednu kulatinku. Tamhle pod těma horníma dvouma. Tohle je 6,34. Tady už takové nic moc, tohle je hodně smolnatý, ale uvidíme, co z toho bude. To je další šestka, ještě jedna, nějakých 6,28, něco takového. No, tady něco paliva z těch vršků a vyzdravený spodky. Tam jsou mravenci, hniloba a tak dále a tak dále. Takže to jde do paliva. Tak se s váma pro dnešek loučím, je tady děsný vedro, protože už je odpoledne. Je něco kolem 2. hodiny. Mějte se všichni krásně, opatrujte se, hlavně opatrně, ať se nikomu nic nestane. V tom horku, který bude čím dál tím větší, držte se a zase někdy z lesa. Lesu zdar. Ahoj.